se nám krabičky už po obědě podařilo ustanovit, ne úplně na těch místech, kde jsem si to představoval, ale spoj nám stojí. Takže opět krásná skupina toho nejlepšího, co ve starších kravách tady na vývazišti můžete vidět. Opravdu špičková zvířata ve špičkových užitkových, kombinovaných užitkových typech s krásnými vemeny. Určitě po všechně je možno říct, že tyto krávy mají perfektně utvářené končetiny. O kvalitách končetin se leckteří vodiči mohli přesvědčit i na svých končetinách, jsem se díval. Takže chodivost, temperament rozhodně krávám nechybí. Ne pouze to je hodnoceno na kravách kombinovaného užitkového typu. Takže omlouvám se těm, které neposunu na ty tři finálová místa, ale vítězit může pouze jedna, třetí místo může být taky pouze jedno a za mě dneska je to katalogová jednička. Takže velká gratulace, kráva velkého tělesného rámce, kráva výborně osvalená, kráva, která má neskutečné končetiny a především neskutečné jméno. Takže katalogová jednička, velká gratulace. Výborně se prezentující zvíře na druhém místě, přední tělesný rámec, špičkové osvalení, špičkové jméno, opět superlativy v končetinách. Katalogová šestka. Velká gratulace. Vítězka v kategorii starších krav, zvíře spíše většího tělesného rámce, zvíře plášťové, krásné, harmonické, svázané, osvalené, chodivé, s vemenem, s kapacitním vemenem, katalogová. Jedenáctka. Velká gratulace!